Kometa jednoruč vysunul Rekonena. A Krošel teď vyrazil nebezpečnou střelu. Předtím se pohybovala skupina hráčů. Závora přenechává Lichtagovi. Je odblokovaný pokus. Jednou Jakub Lichták. A to už zase hosté otáčejí. Kos. A vysoká rychlost zase na druhé straně. Opět Kolár s Fleckem se dobře zná z jedné útočné trojice. Pospíšil. Nastartovaný Jakub Flek. A Mokry teď zlikvidoval Fleckovu třetí golovou šanci v tomhle utkání. Třetí místo v celé soutěži. Mákne jich téměř 19, přepočteno na zápas. Ale teď zaváhání Mladé Boleslavi, respektive prapodivně odražený kotouč. Adam Zbořil. Tak nikoliv Zbořilova šance, ale přihrávka a Šimona Stránského. A Mokry si tam výborně roztáhl na poslední chvíli, dokázal zase přitisknout levou ruku s lapačkou těsně nad beton. Havlín a Tomáš Horna málem kotouč vytáhnul spod čepele. Vyrochtova přihrávka, Kriegerův nápřah a Krošelův zásah. Jakub Flek zase v dobrém rozpoložení. A Kometa si bere ten zápas. Hynek Zohorna obrací skóre na 3-2. Čas 33:23. Rychle zorganizovaná akce po vhazování. Do brány. Nedůslednost v obraně. To byl Šárber, který měl zůstat s Hynkem Zohornou v tom souboji. Zohorna se tam jakoby vytočil kolem něj, Puk přistál příhodně na čepeli. Mokry tu ráno Zábranského jenom vyrazil kousek vedle svých betonů a Hynek Zohorna neměl. S Fruchem, tedy svým golmanským kolegou, byl Vojtěch Mokry v kontaktu už zhruba od února. A Kometa přidává čtvrtý gol, Libor Zábranský a jeho 10. zásah v téhle sezóně. Martina, to je neskutečná fazona. 4-2 pro Kometu. No, jak je důležité vyhrát kvalifikační pásku, toho nabídl tu střeleckou, no to není to má, jo je to. Střeleckou šanci pro Libora Zábranského, minule z toho byl gól do té dorážce Hynka Zohorny. Teďka bych řekl, že Mokry nebude mít úplně čisté svědomí, možná ten puk viděl na poslední chvíli. V postoji měl mezírku, kterou Libor Zábranský dokázal najít. Obránce téhle přesilovkové formaci. Fleckovo vytočení ještě Tomáš Zohorna a tady to stihne Filip Král. Šimon Stránský z druhé strany. Věnuje se Šimonem Stránským. Stránský to zkusil znovu, třeba že Flek mu naznačoval, že má napsaženo. Král, Stránský, Flek, Fleckova střela do připraveného Mokrého. Berglund ve středu. Tedy ve středu útočného pásma v prostoru mezi kruhy. Grieger, opět křížná přihrávka na Rekonena. David Grieger to rozdává. Bilance trenérů Boleslavy v téhle sezóně Richard Král, 6 výher z 18 utkání, 18 získaných bodů. Petr Haken při svém zákroku. Mimo vítězstvími a teď se Boleslav přibližuje ve skóre úspěšnou dorážkou. Gól, který zase domácí vrací zpátky do zápasu. Tomáš Forst došťouchal puk za brankovou čáru. Zase vyhrané boli v útočném pásmu. Střela, která vypadla Krošelovi, tak jak jsme se o tom bavili. Jakmile z golmana tyhle rány vypadnou, tak tam dojíždějící hráči mají hodný prostor. Forst se nenechal odstrčit, Král mu tam nasadil takový crosscheck, ale Forst neupadl, ustál celý ten souboj. Tady je ten crosscheck a Forst se dostal k odraženému kotouči. No, Nekonec. A Hynek Zohorna stáhl jeho přihrávku ze vzduchu. Kometa ve 4 proti 2 nebo 3. A kotouč někde za betonem Mokrého. Domácí brankář udržel a teď se rozhodčí Lukáš Keton omlouvá. Tak z tohohle pohledu možná ten puk uvidíme líp. Mokrému tam zůstal ležet. A puk v zásadě... Meta už postupně
nový udržovací mód, tedy především bezpečně do obrany. V ten moment Malíkova střela. Martin Libor Zábranský na ledové ploše. Chybí mi tam jako Fleck. Dva bratři z Ohornové budou bránit jako útočníci. Zábranský se natahoval po Kotouči. Kriegerova střela z úhlu. Vyhodí Kotouč bezpečně podél mantinelu a už se nic nestane. 4 body Libora Zábranského. Obránce